Čau lidičky, vítáme vás u dalšího videjka tady s Míšou. Čau. A dneska, minule to bylo proklikávání, tak teď to na rozdíl od toho bude zase bez zvuku. Bude to další let's play, takže se máte na co těšit a rozhodně koukejte. Takže myslím, že můžeme rovnou začít. Začneme na kom? Na Masakovi 4? Dobře. Tak to, myslím, že v minulým let's play nebyla. Jsem si založil novou postavu. Je tu 28. A mám teda pevnost a podvěmka. No a teda Tady dole. vyzvedneme si quest. Půjdeme to. Jo, asi. Dej tam všechny houby, protože to jako... A já To dáš. někde ubíral. To dáš, ale musíš začít. Musíš začít, jak to nedáš. Pojď, teď koukneme se na to. Kurňa, to ne. Skvěžnej. Sakra, nenačím. Pojď. Jo, teď poslední. Nic. Kratěk. Teď dáš. Škoda. Tak nic. Tak nic. Ty máš to. Já nemám prostě. Ty. Zlaťáky. Nevylepšuj si ten důl, to tě napr, to ti akorát zvyšuje prachy. Jako, co to má prd. Dáme si quest a půjdeme na Ziggyho. U kterého se tady změnilo fakticky hodně, můžeme Tady se toho změnilo fakticky hodně, jelikož má Chicken Master to úplně, nechci tvrdit, že to v minulým let's play nebylo, ale nejsem si tím úplně jistý, takže pokud ano, tak se omlouvám, ale máme tady Chicken Master sice bez kroužku na diamant, ale to myslím, že nevadí. Teďka, počkej, dropování diamantu, yes. 294, 281. Super, takže si můžeme nasadit tady toto. Dáváš obratnost. Protože tady mám taky obratnost. Kdybych tam dával výdrž, tak by se mě tam zase... No prostě tam dávám obratnost. Taky jsem od minule vyměnil hodně epiků, já už jsem byl skoro full epic, jako já jsem měl rukavky, toto, tak to jsem všechno vyměnil a zdá se mi, že jsem teda o hodně silnější, protože mám tady skoro 6000 obratnosti a mám okřídle nějak za goldy, takže super. A teda tady od minule jsme tady mohli být tak 2 z 10 v cirku, se úplně si tím fakticky nejsem jistý, ale teďka už tady mám šprýmaře Bronka, který mu minule zbylo, blbost. Už mu zbylo i strašně málo, teďka teda vůbec, protože viděli jste, bránil se hodně štítem a ještě mě dával kritiky, takže to vůbec. Dej si ten, nebo si dej na jednu hodinu. Jo, já už vím tohle. Co ty jsi říkal, že je to nějaký bug, ale to je blbost, protože dívej, tady, a kde to je? To si dáme už rovnou. A tady to je bota, to ne. Jo, žíznivý poutník. Začaruj svůj opasek, abys tu a tam snesl o pivo více k dispozici. 2014. To už je 2 roky. Maria. Kdybych ten opasek už měl tak dlouho, jo. To je malý. Já jsem to objevil, že jsem jen tak na to klikal a na se to přečetlo. Tak jsem zjistil, že si dají dropovat kameny i během toho, že něco stavíš. Jo, tak to jsem. Ale to dřív nebylo, to až se to potom zase uupdateovalo. Takže, tady máme Borku holku s novým účesem, protože už jsme tady větší level oproti minule, to byla 179, si přesně pamatuju, že jsem natáčel let's play a byl jsem 179, natáčeli jsme let's play a to bylo proklikávání právě z Borky holky, takže jsem to přejel. No, Janouši, jo, dobrý, to je pohoda. Takže, tady už jsme 191, takže já jsem si to změnil, jakože když jsme byli level 90, to byl jako takový dáreček pro Borku holku, víte co? A teďka už jsme tady dokonce i v pekle. Minule si pamatuju, že my jsme nesundali tohle.
my jsme nesundali šprýmaře Bronka jak kdyby v tom proklikávání, ale po videu jsem tam prostě šel, to jsem tak seděl s Míšou, prostě jsem tam tak šel a dal jsem kritik za 3 miliony, což bylo úplně skvělý a teda dali jsme ho. A teďka už tady máme rozhořenou duši, na kterou mi vždycky chybí jeden kritik a já jsem na to strašně naštvaný. Teďka zase mě dala kritik, no kritik bych musel dát, tak už nic. Teď už to asi nedáme, takže můžeme jít do arény. A ještě jsme úplně zapomněli ukázat, je nový update, což vy určitě víte, ale chci vám ukázat, jak jsem tady na tom s mazlíčkem. Takže jako takhle, nic moc, ale no. Což než já. No tak jsem, no ale tak první na serveru mají rozhodně víc. Tady na Brcoho nemáme toho, ani toho tolik nemáme, ale tady na Prokletým, na kterém jsme teďka, tak tady máme epický look, jak vidíte, protože jsme měli zrcadlení a já jsem na to zrcadlení omylem kliknul, bylo to vážně omylem a no, nechtěl jsem to udělat, ale omylem jsem na to kliknul, no. Takže zase vám omlouvám, že mohlo být vlastně videjko ze zrcadlení a padlo mi zrovna ten epický look, ale tak každý někdy děláme chyby, takže asi tak, no. A já do záchodu hodím kill of matek. A chci, aby mě vypadlo něco, počky. Na kouzelníka. Ty už mě to tam hází, jo, já jsem tam hází. Na kouzelník nemá zbraň. Jo, kouzelník nemá zbraň, takže pokud mě padne zase hák, tak bude naštvaný. Má zavřít oči? Jo, dobře. Je to mák? Je to na mága? Ne. Je to ten hák. No tak jasně, tak z toho padne vždycky jenom hák, že jo. A kosa ještě se padá. No, to jsem. Právě, a kosa nepadla. Když se koukne na co by se to dalo? Erik na Inta. Aspoň ten malý střih, že? No, tady máme teda pořád besty a tady už jsme 2 z 10. Což je super. A já mu beru fakticky jako dost, že já bych ho mohl i dát, ale v tomto případě se vám nepoštěstilo a bohužel máme 0 hlupinek, já bych ho tak strašně rád proklikal, ale bohužel nemůžeme, takže se přesuneme na naši poslední postavu, což bude Mysla 3. Jsme už jdeme do finiše. Takže vyzvedneme si kles. Nepadla huba. Sakra. Tak to nedáme. Jsme na tom s Íkama. Dej si tu obratníku aspoň. Co? Kterou tam máš? Jo, to je docela dobré. To nedáme, tady toho. Jsme 10 z 10. Ale když nemám intku, to je no nic. Víš, kolik mu ubírám? Já mu jinak ubírám úplně stejně, jak on mě. Prostě. Já mám jako 5100 a s Elíkem mám 6000. A i víc. Že se středním mám 5900. Takže padne huba. No, myslím, že mám... Víš, co jsem zjistil? No. Že ti vajíčko může padnout určitě, to už jsem ti říkal, že? No, řekni ještě tu soutěž. Jo, soutěž, aby jsme nezapomněli, protože postava Aděs, která se taky ukazovala v našich let's playích a už za ně moc nehraju, jelikož to je VAR a už prostě nebaví mě to za něho tolik a tak bych chtěl uspořádat soutěž o něho, jako stejně byla o Kokse, která se stejně nikdy nesplnila potom, ale asi tak, teďka už ji vážně splním, protože už jeden kluk o ní má zájem, ale to je ze 3D a tomu se mi to moc dávat nechce, takže můžeme tady jako jít do podzemka, tady máme prostě úplně nic, jako úplně nic. No a je tady 173, teda můžeme můžeme si tady zautočit, ale to nedám. No a teda o tuhle postavu by byla soutěž. A byla by to soutěž toho typu, že je to úplně primitivní soutěž, kterou jako je to fakt dost primitivní soutěž, jako je to taková soutěž,
že já bych si v tom, nebo Míša a já bychom si mysleli každé jedno rozdílné číslo. Od 1 do 20. No, do 10. Do 10. Každý bude mít rozdílné číslo. A vy budete muset tipnout 2 nebo 1? No, já nevím. Tak dáme 1. Dáme 1, no. A já už se teda postavím stejně, chci celkem jako pak zbavit. Takže, když tipnete aspoň jedno číslo, které si myslíme my dva, tak tuto postavu získáte. A teda já vám přeju hodně štěstí, ať se vám v této soutěži daří. A myslím, že tohle by bylo pro toto video vše a my se s vámi teda asi loučíme. Nezapomeňte na tu soutěž a zatím čau. Čau.